My jsme do zápasu vůbec nestoupili dobře, byl tam zbytečný respekt a byli jsme takový zakřiknutý, moc opatrný. Přitom jsme věděli, co nás čeká tady, že domácí budou bojovat ze všech sil, aby získali body, a přesto jsme si vytvořili asi dvě gólové šance vyložený v té první třetině. Druhá třetina pak byla lepší, řekli jsme si, že samozřejmě musíme víc bojovat, herně jsme to zvládali a nakonec to byl boj až do konce a rozhodli šťastný góly a my jsme za to rádi, že si odvážíme body. Tak já si myslím, že v té první třetině jsme měli víc šancí, kde jsme z toho dali jenom jeden gól. Ve druhé třetině jsme začali hrát zbytečně pasivně, nechali jsme iniciativu z Línu, pak tam byly nějaké zbytečné vyloučení a tam jsme pustili Zlín do vedení. Ve třetí třetině jsme to chtěli otočit, bohužel další nešťastný gól a potom jsme snížili, ale když jsme tam měli další velké šance, tak jsme bohužel neproměnili a to jsme prohráli.